Tak, jsem zpět, tak na teďka to poběží. No to tváří. To je dobrý. Teďka nevypadá moc spokojeně. Tak, ahoj, ahoj, milí diváci. Stav streamu OK. No, ta veselá linka, odesel, to je velký problém. Mám malý rozlišení. Má jatovej tok, takže je tady velká komprese. Ale asi lepší, že právě do OK. Jak asi víte, tak já se zabývám kromě toho, že teda jezdím na kole, tak informatikou, programuju, spravuju servery, takže dnešní livestream bude na téma programování. Tím vlastně od těch programů už nějaké data spadnou, já programuju různých věcí, hodně jsem programoval v Javě, pak jsem programoval dosud. PHP, takže to tak nějak průběžně programuji i dál. A programuji i věl Python. Samozřejmě pokud jde o servery, tak skriptuju věl Dash. Dnešní video je na téma Framework Symfony bude 4. Ještě teda Framework napsaný v PHP a použít vývoj vývojových aplikací. Framework je vlastně sada nástrojů, která má uletní práci. Pokud jde o webové aplikace, tak já mám zkušenost například i s frameworkem ET. To se můžeme kouknout. Aplikace napsaná v nete, do toho frameworku jsem napsal tady sběr a vizualizací, jak to dál, takže spíš teda kliknu sem. Tady je vidět teda soubor grafu, bude tab grafu, jednotlivé položky. Tady to je napsaný v nete. Samozřejmě tam, jsou tam použity další komponenty, například tady na obrazení tady obrázku, teda statický obrázek, který byl dynamicky generovaný na pozadí a je to cacheovaný. Aby to nezatěžovalo, poněvadž je to už tam je skutku hodně, je tam už přes miliony záznamů. Tady to je použitá nějaká JavaScriptová knihovna. No. Programoval jsem například i e-shop, kdy se jako základ používal open source rozhrašení PrestaShop. Jsem to kontrolovat, jestli se slyším, ale já jsem se sem koukal, jak to je dobrý. Ale i tak to tady musím někdo pustit. No, v nějakých dřívějších dobách jsem se setkal třeba i v šablonovým systémem Smarty, ten si právě PrestaShop používal. Pokud jde o ty frameworky, tak například existuje framework Zend. Takový předník, pokud jde o
Světové řešení, trošku si natočím kameru. Takhle, ano. Hned na tom bylo hodně dobře a pořád dobře. No. A... Pomusím fony. Asi bych měl říct, že to by byla aplikace. To je vlastně aplikace, která běží v pohlížeči. Jako je například toto. Původně web teda bylo prostý zobrazování vlastně hypertextu, kdy teda ty stránky mohly být mezi sebou prolinkované. Postupně se teda generovaly dynamicky. Nějaký data se tahaly i z databáze. Ukladali do databáze, dneska tam je i JavaScript, takže je dost divý čas, jestli to ostatní překreslovat. Navíc to podporuje třeba i kreslení SVG grafiky. Takže dneska už to je skoro jako desktopová aplikace, akorát ten výkon je dost složitý a náročný. Už jenom kvůli tomu, že klasická stránka byla ve stavu a ten stav je tam nějak musí řešit, takže tam řeší sešna. A taky dokudí se tak ukladají nějaký data. A tam se dří ten stav. Kouknu teda, tady jsem otevřel stránku se symfony. Vyběrá OK, tak to je dobrý. Když budou nějaké dotazy, tak neváhejte v chatu napsat. No a co by běhu nějakého projektu, který bude cítit, bude nepotřebovat. Jako běhový prostředí použije nějaký server, je tam třeba ty prostředky. Na tom serveru je typicky web server, což je většinou Apache, dneska už se často třeba používá i Nginx. Potom podpora běhu PHP skriptů, asi i připojení k nějaké databázi a ještě další knihovny, který za to PHP využívá. Takže v první řadě počítač a mám tady připravený VirtualBox a v něm mám nějaký základ nainstalovaný. Takže na to jupné. Provozuju teda i server a moje aplikace přímo na mém lokálním stroji, ale Symfony 4 vyžaduje PHP verze 7, takže proto jsem tady provozil virtuální stroj, který mě slouží jako server a mám tam za distribuci Debian, Debian verze 9 a základní komponenty. Nasměrování kamery. Můžu upravit tuto. Šups.
Takže no, Naruto se hlásit nemusíme. Ček. Takže máme tady nějaký PHPčko. Vidíte PHP verze 7.0. Zdáme se přece. Naruto přihlásím. Tady mám klávesnici, tak to vůbec. První, co bych asi provedl, je validace systému. Zkusím, jestli mi to kopíruje. Jo, mi to kopíruje do virtuálního stroje. Bez problémů. Takže tomu takhle nějak. A tadyhle je ta konzole. Jo. Takže tady vidíme, že korekce byla provedená. A tady tu konzoli já si dám pouze takto. Boxu.
hodně roztahal. Takže jak začít? V první řadě musíme mít composer. A jak vidno, vůbec nemám. Nástroj pro správu balíčku, pokud jde právě o webový projekty. Dokáže aktualizovat knihovny nebo při sklonování projektu stáhne ty knihovny, které tam mají patřit. On si tu konfiguraci ukládá do souboru Composer JSON, takže a je takhle kontrolové, aby se nám to skopírovala a jdeme na to. Teďka jsme vlastně dali příkaz, který stáhnul, no, vytvořil projekt tím, že stáhnul projekt z internetu, a který jsme teďka provádí právě teď. Trvat.
download bych měl mít. Měl se 4 megabity. Kam stream OK. To je fajn. Vidím stahanou server obudovaný, nemusím ho tím pádem konfigurovat. Teda vidíte. Rozlišení je hodně špatný, to je hodně velký problém. No, přemýšlím. Datový tok. Pádám. Ale tak to je dobrý. To přepnu těch 480. To je v cajku. Jdeme dál. A tímhle teda připravím. A rovnou můžeme pustit web server. Ono se dá si pustit. No. Takže já asi... Thank you.
vidno, tak tady teda už běží observer. Tady je cesta. Na tom, jak vytvořit první stránku. Tady je příkaz, pokud byste to chtěli spouštět i na jiných, na všech dostupných síťových rozhraních. Teda pokud jde o Git, tak s verzováním ani tak to mělo dneska nebudu. Tady to je teda IP adresa toho virtuálního počítače sítí mojí lokální. Portu 8000. Takže to teď vlastně nevidí, co to je vlastně. Jo, vidíte to. Co to měli? To vidíte tady na tom pravém okně. Tady nemám ani žádný vývoj prostředí, takže buď to můžu na adresář, to bych mohl k němu přistupovat vzdáleně.
tam kameru, nějaký záznam obrazovky a muziky, ale to nepotřebuju. HP Storm. Ano, výborně, tak kameru musím dát nahoru. Tady už mám teda už ten projekt, ten běží v tom virtuálním stroji. Přesto se zápisil si připojil file systém a tady si můžu číst. Tady by to chtělo asi ještě. A možná celou první obrazovku. Krom tohohle to bude lepší takhle. 1, 2, muzika by tam měla jít, takže dobrý. Soubor s třídou.
mohl mít vytvořený vrtářovou strukturu. Ten adres měl být dostupný. Ta byla ta adresa. To chybu takhle krásně do stránky. To je dostupný, jsme si všimli. A nevím jasně, co tam má být chybu.
Tady je ta rauta. Měla by to fungovat, nefunguje to. Šablony. A teď musím vyřešit problém, proč to neroutuje. A teďka si teda ukážeme jednu věc. To je konzola. Tady. Ten nejspace musí být takhle. To by to mohlo fungovat, ne? No, zapnám se. Default controller.
Vytýčili jsme za mě nainstaloval tu komponentu. Přeskočím asi hodno. Já bych to měl jako... Měl jako numbro, sám to už nevyčistím. A tady to teda vrací. Tady to je šablona array a do number to dává to číslo.
lesář a tam, no. Tadyhle je ta šablona. Bincou. Zpustíme soubory. Stasimi testy, var. Signifikovaný vendor, knihovně ve. Ve dokumentu. Někde. Srdce místo a se registrují ty bundly, co něco opadí. Vnitra je odpovědný ten šablonovací systém Twig. Tak to jsem hrál s provozním. Tady je teda routing. To je na routing. Parametry. Nic páča.
kolik bude cena. Sasztaltó annak a célzői, jamul. Nem szám, köszönöm valóan. De lóz, nem fel, fel kodák. Cisztelő tolók tesznek, még se vagy nincs. Teda si dát sem možná, to by to mohlo začít fungovat. Aplikace, resource, zdroj, zavináč a bundle. To je něco jako obecní označení. Anotace, mám to anotace. Teda jsme si ukázali konzoli. Class.
4, to je verze toho skeletonu. Já jsem to nerozejíbal, tak to je akorát takový vodnou.
Nějaký zastaralý. A resources. Je to taky, ne, on to dá v template. A paperou tam je k něčemu dobrá. On jenom naprde. Prostě takhle. Jdu to pak čít. Jdu
nevím, proč to hormonce musí být tady. Příkaz na den mod. Co řík objektově relačního mapování, čili na nějaký objekt a ten se mapuje do relačního databáze. Bych si chtěl vyzkoušet, já bych to chtěl vyzkoušet. To jsem tam teda chtěl vyzkoušet všechno. Konzoli jsem ukazoval. PSM, kompozor, systémy, routy, formuláře, šablony. Ještě nějaký formulář. Bojka si dám pauzu.
Já jsem zpět. Jak je ten formulář? Forms. Cacheování tady pokoruju, messaging. Teda udělal nějakou entitu. Je datum. Tablony from star v hodě to končí normálka startovní ta tak je to asi já bych si to tam nějak vnožoval celý. Tak tady to asi můžu vrátit skvěli tady do toho lakty kontroleru. Nebo nevím. Dal bych k tomu normálně tady takhle routu task.
máme vlastní kontroler. Udělal default kontroler. Budeme se vytvořit já. To už je lepší verze. Dáme
No, smažu, máš. Service A, resource srdce a app control. Tady jsem si aktualizoval chat, píše tu Josef Němec. WordPress mám taky nainstalovaný někde. To mě zmínit, proč koukám na Symfony, protože to chci. Následně dělat nějaký ten projekt, že jo. Proč mi ta ruta nefunguje. Takže to nečítá ten tom. Tady mám takhle tak mimochodem. Jo, dále.
zobrazíme. Ten soubor tam prostě nesmí existovat. Pohoda. Tam to je prostě nějaký nezpovšovaný někde. Aby ten kontroler měl být tady. Já to chci mít tak, jak to má být převedný. Já mám úplně všechno.
takhle ta routa by měla být. Nevíš. Takže formulář jsme vyzkoušeli, tak to se dá dělat. Takže konzoli jsem ukázal, připojení to bázi ne. Jde s tím ještě boj, tak zatím se mějte, ahoj.